půl. Ještě předtím ovšem startuje cvičení letoun let C-11 RL-39 ke svému společnému vystoupení. Pokračujícímu výcviku vojenských pilotů, proč ty lety mají podobné letové výkony, takže není problém, aby letěli ve skupině ukázků. Bude to zkoušený řidič pro výcvik letoun, který se povedl v 70. letech ve továrně Vodochody za letlý prototyp a vlastně vystřídal L-29, když L-29 jsme používali až do konce 90. let. Zasloužil, tak nemůžu zapomenout na Vláďu Karoutku, který to pilota určitě zná většina fandů letectví a vychoval navíc hodně dopravních pilotů, takže je povědomý. A ten dokonce, dneska jsme to pospolu počítali 23 let a ten má jenom jednu řadu. Pro vertikální manévry, to znamená nahoru dolů, je potřeba zachovat co nejvíce hybnosti toho letounu, aby si tu rychlost udržel. V momentě, jak mu rychlost klesne, tak se už bude muset omezit jenom na horizontální prvky. Když zmíním vlastnosti toho letounu, tak díky tomu, že pochází vlastně ze vzoru stíhacího letounu, tak pro výcvik není úplně nejlepší a opravdu dal zabrat většině pilotů, kteří z toho základního výcviku přešli na tento letoun. Křídla mají totiž profil klasický pro ruskou školu. Tam byla zachovaná hlavní účelnost s tím, že z bezpečností toho lítání na nízkých rychlostí už si musel poradit pilot sám. Je to profil Cagy, který se užíval na víc typech stíhacích letounů. Jsou výborné při vyšších rychlostech a při manevrování, nicméně při rychlostech po 300 km hodině už to potřebuje citlivou pilotáž a čistou. Jestli vám něco říká příčný sklonoměr, to je taková ta kulička černá, která se hýbě jakoby ve vodováze, tak to je právě ten kámen úrazu těchto letounů. Musí se celou dobu hlídat, aby ten let byl správně srovnaný s klesmi. Vlastně C-11 hrála jedna země evropská, a to Francie, protože Jeanu Salisovi, což je určitě jméno, které bylo hůlkom historických strů, něco říká, se podařilo objevit vlastně celou řadu těchto letounů v Egyptě, odkud jich tuší něco kolem 200 vlastně dokázala zachránit, převést do Francie a odsud se postupně dostávali ke sběratelům víceméně po celém světě. A po přistání, při kterém pilot skoro nic nevidí, v momentě, jakmile srovná do pozorování, tak už přece nevidí přes ten obrovský motor,